taky lidi vyběr za hodou. Jo, šo. Taky. Já jsem si říkala, jaký jde mi do hlavy, že to bude takovou, že tady bude natupen. Paráda. Já jsem si to ani nechtěla, jsem tady na naši jiná znovu. Ale tam to nedopadá. Mama, I love you. Mama, I love you.
Jo, moc krásný. Super. Krásně.